Tak, teďka hledáme jáď zase. Nemůže být. Já ho vidím od začátku. Ale budu dělat, že nevím, je to trošku další a zajímavější. Šel tam tím směrem. Možná mluvím trošku potichu, to se omlouvám. Lepší jsou na hledání, ale občas jako je to na nic. Tady není, ale bude. Šel jste to? To jsem byl asi já. Když jsou teď na zemi trošky. Vidíš, že jsem šel tudema? Nebo je tady někdo směrem. Já na něho půjdu z druhé strany. Doufám, že bude tady. Tyjo, to je ta kočka. Já jsem nevyšla. A co dělá u mýho baráku? Tady není. What the? Oj, taky hezko. Tam se musím vidět nějaký komentář. Ne.
Tak dobrý. A tady. Já jsem si říkal, že je to nějaký podezřelý tady. Tak mě nechci jíst, jo? Vrhej na mě. Počkej, ještě to nevypínej. Nevypínám. Proč by vypínal? Našel jsi mě rychle. Nějak, já tě viděl rovnou na začátku, jak jsi tam šel. A dělal jsem, že o tobě nevím, aby to bylo zajímavější. Já jsem se tady tak zajímavě proplítal mezi těma budovama. A jsem se nakonec uchýlil na strom. Bylo by asi lepší, kdybych vylezl až tam, že? Někam tam nahoru. Jakože mezi ty dvě. Já vím. To bylo lepší. Ale kdybys se vylezl třeba někam tam nahoru, to by bylo ještě lepší. No, tak tam bych nevylezl, určitě. Ale zase by se ti slezal blbě, to bys musel skočit dolů a jako... Teď jdu opět hledat, já ukončíme to a budem plkat. Jak ty říkáš, plkat. Tak jo, 6 minut, to je slušný čas. Zkusím tě překonat. Tak jo. Ne.